I'm sick of Čeněk's pranks on me. Today it's gonna be my revenge. Co to je? Co to je? Co je? Co je? Co se stalo? To pálí. Co mi tam dala? Pepřák na to, loďák. Co to je, kurva, za prank? Co to je? To máš za to. Co to je za prank? To máš za to. Jsem na to, fakt. Ty pič. To pálí. Netoč mě. Vypadni. Počkej. To je fakt tak hrozné. Ježíš, počkej. Já ti nesu lék, to pomůže. Jsem nevěděla, že to bude tak moc. Vem si lék. Vem si trochu takhle lepší. Tak, vem si, dívej. Vem si lék. To pomůže? Jo, já myslím, že jo. To pomůže? Jo, já myslím, že jo. Jsem nevěděla, že to bude tak moc. Ježíš. Je lepší? Vypadni. Kam jdeš? V pohodě, ne? Ježíš. To nepřeháněj, prosím tě. Co děláš? Se vyslaď, ne? Aspoň. Jsi normální. To pálí. Vypadni, netoč mě, bo. Au, to prdele. Vypadni. Ježišmarja. Já nevím, co udělat. Se vyslaď a umíš si to. Vyslaď se a umíš si to, Ježíš. Co se dělá? Tak si vyslaď ty tepláky.